Takže čau lidi, dneska budeme hrát hru, že za každou sekundu se nám přičte jump. Takže teďka máme momentálně 150 jumpů a dneska se zkusíme vytáhnout aspoň na 300. Takže jdeme na to. A můžeme No tak už jako jdeme skákat a tak vyzkoušíme naše jumpy. Takže zkoušíme, jak vyskočíme, ale dobře mi už mi dobře. Takže momentálně jsme na jakože modrým a máme zatím 0 vinů. Ale za chvíli se blížíme ke 300, takže zkusíme na těch 300 a potom uvidíme. A kdybyste viděli nějaké chyby, tak jsem tady novej, takže prosím omluvte mě a nehejtujte mě, prosím. Byl jsem za to rád. Tak jdeme zatím skákat. Takže momentálně jsme jako na žlutý. Zatím to není úplně dobrý. Vidíte, lidi tady jsou okolo mě jakože... Jo, omlouvám se, jako spadl, ajajaj, nevadí. No, ale... Teďka se jdeme teda vyboostit. A rovnou si tady můžeme otevřít... spin. Takže, co nám padne? Spadlo nám 100 rychlost, což je mega dobrý, ale chtělo by to ještě něco lepšího. Tak ještě máme tady free gift a ten si taky vezmeme a taky 100 jumpů, VUP, kámo, takže teďka máme přesně 500, což je dobrý, takže zkusíme dát dneska 1000, co vy na to? Takže vidíte, už se nám to, kámo, to jsem nemám. Ale výborně my a teďka skáčeme, ale už jsme u cíle. Takže máme 1 win. Podíváme se na vajíčka a máme tady i vajíčko za 1 win, takže jdeme si ho koupit. Dobrý, jdeme si tady koupit vajíčko. Ano, musíme jít dál od toho. A už se nám otevírá, tak co tam bude? Bohužel jenom noobský pes. Nevadí, takže jdeme dál skákat. Dobře. Teďka, ale zkusíme něco jiného. Takže zkusíme třeba tyhle věže jsme mohli zkusit. A jak vidím noviny, tak už my máme 63. Takže budeme ještě mít víc, takže jdeme. Vidíte, je tady. A znovu tady máme free gift, tak se jdeme podívat, co tam je teď. Než teda půjdeme jako skákat. Ale jelikož máme ještě moc jumpu, takže nevím, jestli úplně dobře jako vyskočíme, tak zkusíme. Dobře mi. A najednou jsme dostali. Já se ještě podívám tady, kde to jsme. Jsme u druhé stage, což je mega dobrý. Jo, teďka tady můžeme dát jako zatvrku. A
můžeme, už skáčeme, ale jsme pořád na druhé stage, takže ještě zkusíme jednou, jestli bychom tam nedoskočili náhodou. Bohužel nedoskočíme, nevadí, takže můžeme jako jít, no, ještě to zkusím jednou. Nevadí, tak. Nevadí, tak dáme. A zkusíme teďka jak se to jmenuje, Fishing Walls. Tak to zkusíme. Wow! What the heck? Tak to my skáčeme hodně dobře. Takže rovnou možná to dáme a budeme mít viny a dalšího peta. Jo, já jsem si zapomněl ekvipnout peta, tak jdeme si ekvipnout. Už jak vidíte, máme ho ekviplýho, potom si ho můžeme dokonce i vylepšovat, ale možná teda. Jo, ale s tím petem skáčeme mega dobře. Ale pořád nedoskočíme za růžovou. To je v pečicích. A máme tady gift, takže a máme 1000 jumpů, takže teďka už bychom to mohli vyskočit upřímně. Ale nevím. Jo. Jej. Je to možná ještě jako to. Ale jo, už bychom doskočili. Tak jdeme a vyskočíme. Kam dopadneme, to samozřejmě nevíme, ale ještě dopadneme za hnědou, ale už to doskočíme. Už jsme se rozsekli o růžovou. Jejda, náš počítač se chce nabíjí, takže jdeme no, nevadí. No, tak jdeme zpátky hrát a máme 2 viny, to je dobrý. Tam jdeme rovnou. No a jelikož jsem říkal, že skočíme na 1000, takže tak tady bych to ukončil, tak lidi čau, já jsem Kohoutek a dávejte mi prosím pár odběrů aspoň.